Byli jste už někdy v Brodech? Sotva. Docela obyčejné malé město. Ale tím spíš jsou jeho občané hrdí na své nádraží. Najdete tu všechno, co nabízí moderní technika. Ještě nedávno nebylo ani potuchy po spletité kresbě drátů, které věští čas, kdy parní lokomotivy se odstěhují do muzea a obyčejná saze bude velikou vzácností. Ano, všechno tu udržuje krok s technickým vývojem. Všechno je tu z brusu nové. Opravdu všechno? Stroje a stavby jistě, ale lidé? Ne, s některými ještě není všechno v pořádku. Ale zatím nepředbíhejme. Hele, dej mi ještě 10 lip. Měl jsi vzpomenout dřív. Neblázni, člověče. Chlapi, vy se navotravujete. Chci lípy. Nemám. A co s tímhle? Nemám zpátky. No, druzi, kdo viděl Reska dnes ráno? Já. Byl trochu namazaný, ale to u něho není nic zvláštního. A znáte ho dobře? Ne, a nikdy se mu to taky nějak nestál. A co tak mohl dělat v kolejišti podle vás? Co pak já to můžu vědět? Konečně bylo to blízko jeho kiosku. Můžeme pokračovat v posunu? Mně stačí pro fotografii tohle. Tak Rezek má těžkou otravu metylalkoholem. No teda, abych řekl pravdu, to bylo tak. Tu cisternu objevil Kubíček a hned si zavolal Reska. Oni si spolu moc dobře rozumějí. To Reska z kiosku? No. A kdo je to Kubíček? Dělá tamhle ve skladu stavebnin. On to není železničář? Kdepak. A co bylo dál? Rezek si líznul a povídá, že je to čistý špiritus. A Kubíček? Ten se chechtal, že na to lepí toho smrti hlava proto, aby jim to nikdo nevypil. No to bylo chytrý. A co vy? Vy jste si nenahnul? Já nepiju. A z cisterny už vůbec ne. Vy máte 4 kamery. Ano. Tady je první, to je vjezd. Ano. Druhá, osobní nástupiště. A dál? Třetí, ranžír. Čtvrtá, výjezd. Ale tady žádná cisterna není. No tu tady taky nemůžu mít. Stojí na vlečce s přehrátým ložiskem. Hmm. To právě musíš zapít. A dej pokoj, kdo ví, kde jsi to vzal. Kdo jsi to vzal? Co, už tady, fakt? Vlastně zítra jdu na svatbu. No a máš dárek, jo, no. No počkej, počkej, a co za to? Ale to... No tak to ne, kolik? No tak, tak... Tak takhle, není ti to moc? Teda, aby jsi nemyslel, že je to nějaká břečka, ale že jsi to ty. Kubičku. Kubičku. Komu jste to dal? Řekněte pravdu. Kubíčku. A Reskovi. A komu ještě? Kubíčku. A... Sanitku, rychle. Sestro, nevidím. Jen klid, klid. Ježišmarja, já jsem slepý. Tohle nedělejte. Pane doktore, prosím vás, já musím vidět. Jen, já mám ženu a děti. Pane doktore.
upozorňujeme občany našeho města, že vinou nezodpovědných jedinců dostalo se do objemu dosud nezjištěné množství metylalkoholu, který je prudce jedovatý. Ale napil. Ne, nepil. Jenomže jede na svatbu a tam si každý chlap přijede. A takovéhle množství metylalkoholu může zabít člověka. Kterým vlakem odjížděl Valena, paní Resková? Ranním vlakem na Prahu. Pravidu. Končím. Chceme jenom vědět, kam jel, to je všechno. Ale já to nevím. Poslyšte, vy už tam budete. Snad ne. Jo, vážně. Hele, kluci, neblbněte. Co? No kde je? Kdo? No ta taška s tou lahví. Není tu. Tak sakra, dejte jí sem. Ale musí to být. Tak Hergo, co je tohle za fóry? Ještě řekněte, že jsme vám ji šlohli. No tak teď tu byla, není tady. No to jsem blázen. No, tak nás prohledejte. No tak se směj. No co, no. Haló! Haló, tady! Vrčící rozdáci! Chlapi zatracený. Ta svatba je ve dvě. To je za půl druhé hodiny. No to je pěkný. Hlavně, když neznáme místo.